Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je předseda hnutí SPD, místopředseda sněmovny, pan Tomio Okamura. Ale ten mi před chviličkou volal, že bude na Skypeu, protože dneska po dlouhé době, po 3 letech nebo 3,5 roku, máme pořad po Skypeu právě kvůli tomu koronaviru, budeme se o něm bavit. Takže já čekám, jakmile se Tomio objeví na Skypeu, tak se s ním okamžitě spojíme. A protože se může stát, jako u případu Radima Valenčíka, že Tomiovi půjde jenom jedna stopa, když jsme to zkoušeli, tak šla jenom jedna stopa k nám sem vůbec do toho zařízení a s tím já nemohu nic udělat. Takže pokud by se to tak opakovalo, že by to šla jenom jedna stopa a vy jste neslyšeli Tomia, protože mě odsud jdou 2 stopy, tak si budete muset přehodit poslech na 2. stopu. To jenom upozorňuji dopředu, aby nebyly SMSky a telefonáty, že to není slyšet. Ono to je někdy tím, že když ten Skype je z telefonu, tak tam nemusí být po každý ve stereu, je to v monu a tím pádem nám sem leze jenom zvuk v 1 stopě. Já jsem to zkoušel, když jsme to odpoledne zkoušeli, tak se mi to nepodařilo, tak uvidíme, třeba to bude lepší. Já teď zkusím, jestli už náhodou Tomio, zatím tam nevidím, že by tam byl, zkusím zavolat. Tak jak slyšíte, tak ještě tam není. On mi říkal, že to bude nějakou tu minutku trvat, taky mu bude trvat, než nastartuje ten počítač, tak to vydržte. Témata, dopředu říkám, o kterých se budeme bavit, tak první tématem samozřejmě bude koronavirus a budeme se bavit s Tomiem Okamurou o tom, co se mohlo udělat, jak vidí postup vlády. Já osobně se domnívám, že vláda mohla ta opatření, i když jsou velice nepříjemná, co si budeme povídat, takže mohla udělat to něco dřív, protože ten koronavirus opravdu není jenom lehká chřipka, jak se nám to někteří snažili namluvit, třeba pan ředitel Rušínský jeho divadla, ale je to opravdu závažné onemocnění. My máme v současné době, mám takový dojem, že jsem četl, než jsme odcházeli do studia, takže máme už 544 nakažených, z toho jich je 5 ve vážném stavu a 1 je v kritickém stavu. Itálie dneska hlásí rekordní počet úmrtí, tam je to opravdu něco příšerného a já se obávám, že jakmile se ty rychlotesty, které přivezli z Číny, jakmile se začnou dělat ve větším měřítku, takže ty nárůsty těch nakažených porostou raketově i u nás. Takže uvidíme, jak to bude tady s námi vypadat. Já vám mohu říct, že na Slovensku už má 1 úmrtí, ale to úmrtí bylo samozřejmě, byla detekován koronavirus u pacientky, ale bylo jí 84 let, takže jestli zemřela na nějaké onemocnění chronické, které měla, nebo jestli jí zabil koronavirus, to se zjistí až po pitvě, jak jsem četl. Takže my zatím mrtvého nemáme ani jednoho. Na druhou stranu mě strašlivě zaráží to, co jsem se taky dneska dočetl, že někteří lidé i celebrity si klidně odjedou do Španělska, kde to je také příšerné a tam se očekává, že to může dokonce mít i drastičtější průběh nežli v Itálii. Takže tam odtamtud přijela třeba Kateřina Bržová a klidně si chodí natáčet, klidně si chodí chodí ven, žádná karanténa nebyla a bylo to v té době, kdy už o tom věděla. A takových lidí znám víc, kteří si odjeli například na Tenerife a tady si chodí
a ze začátku bez roušky normálně po městě. A to je to největší tragédie. Na druhou stranu bylo hodně v těch diskuzích, bylo hodně výčitek nebo vůči starším občanům, že chodí po vesnicích bez roušek. Víte, já jsem se dneska bavil s jedním starým pánem, 80, který nemá internet, ani nikdy ho neměl. Na televizi se nekouká, protože ho to rozčiluje. A tak vůbec nevěděl, když si šel koupit něco k jídlu, že by měl mít roušku. Já se domnívám, že by se to mělo hlásit třeba místními rozhlasem, to jsem taky neslyšel. A je to teda obrovská tragédie, co se nás postihla. A já se obávám, že ten zákaz vycházení nebude trvat jenom do 30. března. A takže, tak tady mi píše Martin, že nakažených je 522, já jsem čet 544, tak nevím, co je na tom pravdy. Já se na to schválně ještě podívám, protože já mám takový dojem, že jsem čet 544. Se na to podívám hned, abychom tady, protože jsou lidé, kteří mě vyčítají, že řeknu informaci, která je stará třeba 2 hodiny, oni ji zovědějí během vysílání. Ano, 522 je nakažených, má pravdu Martin, 522. Takže to je taky pěkný nástup. Tak já zkusím znova zavolat, jestli už tam Tomio je. A? Tak Tomio, slyšíme se? Ano. Takže sice s menším zpožděním, ale přece jenom přeju ti dobrý večer a vítám tě na vlnách Svobodného rádia ve studiu Beta, i když dneska po 3,5 letech je to poprvé od té doby po Skypeu. Takže doufám, že nám bude spojení fungovat. Slyšíš mě dobře? Ano, slyším dobře a zdravím. Jestli už jsme ve vysílání. Jsme ve vysílání, ano. A zdravím i posluchače Svobodného rádia. Tak v první řadě by mě zajímal názor tvůj osobní a postoj SPD k průběhu koronaviru a k tomu, jak se k tomu postavila naše vláda a jak se díváš ty osobně i SPD na to opatření, například, že se musí chodit ven jenom s rouškami, které nejsou, protože lidi si je musí dělat doma sami, jinak nejsou k sehnání, já jsem ji scháněl, ale nesežene. A druhá věc, jak se díváš na to opatření, že vyčlenila vláda obchodní, teda ty prodejní prostory na potraviny od 10 do 12 jenom pro důchodce starší 65 let. Tak to jsou asi na úvod ty otázky, které bych na tebe měl. Tak, já ještě jednou zdravím všechny posluchače. Já si myslím, že teď je nejdůležitější to, abychom všichni spolupracovali, všichni abychom zatáhli za jeden pro vás. Mě se ptají hlavně různí ti takzvaní sluníčkáři a takový novináři se snaží i v současné obtížné době poštvávat prostě lidi proti sobě a snaží se rozdělovat společnost na ty, kdo souhlasí s vládou, kdo nesouhlasí s vládou. Já říkám, je zcela evidentní, že dílčí chyby tam jsou, ale pojďme se o tom bavit, až když to společně zvládneme tu pandemii koronaviru. Teď se soustřeďme na spolupráci a solidaritu. To znamená, já vítám ta přísná opatření, ostatně jsou konzultovány, nebo jsme tázáni i my jako opoziční strana, my říkáme určitě my chceme, aby jsme tu pandemii co nejrychleji zvládli a aby se to netáhlo. A vždycky apeloval jsem na vládu už od začátku, aby z toho nebyly žádné, aby nedělali politické proklamace, což k tomuto občas z kraje sklouzávalo, ale aby se vycházelo z názorů odborníků
a to nejenom českých odborníků, ale aby jsme sledovali právě situaci třeba v Číně, která se s ním relativně už dobře poprala a už tam ty už v podstatě to získávají v tuto chvíli minimálně, už získávají kontrolu nad tou epidemií. Takže já říkám, SPD je konstruktivní stranou, my spolupracujeme. Ostatně včera, když jsem jednal s panem premiérem, takže abych odpověděl na dotaz i to pro seniory, že mají od říčka od 10 do 12 prostor nakupovat, protože jsou náchylnější samozřejmě na tu epidemii, ti starší lidé, já to vítám a já bych chtěl všechny poprosit, aby jsme byli ohleduplní, pojďme si spíše zlepšovat dobrou náladu, protože všeobecně známe, a řeknou vám to i psychologové, že i dobrá nálada přispívá k tomu, aby se zvládnul lépe stres. A naopak, když je stres, tak je to lidské tělo náchylnější právě v případě různých onemocnění. Takže já naopak vyzývám lidi, zatelefonujte svým blízkým, svým babičkám, prababičkám, tože pošlete jim mail, zprávu, řekl bych teplé slovo, aby se necítili osamoceni. To znamená, pojďme příkladem taky tím, že budeme nosit roušku. Mě teďka vytýkal někdo, že na jednom ze svých videí nemám roušku, ale ono to video bylo tuším ze soboty, takže to je ještě z jiné doby. A takže pojďme k tomu přistupovat takhle. My jako SPD, a určitě na to přijde ještě řeč, ale už bych to možná mohl říct teďka, přistupujeme k tomu velice konstruktivně. Já jednám s vládou, ostatně včera, kdo sleduje můj facebookový a youtubeový profil, potažmo můj Instagram, tak jste si všimli určitě, že i včera jsem v podstatě celé jednání s premiérem a s vládou, kterého jsem se účastnil, tak jsem věnoval našim návrhům na sociální a ekonomická opatření, která pomůžou českým občanům. Já když to řeknu krátce, tak už od minulého týdne pondělí už vyzývám vládu, právě upozorňuji na to, že se bude blížit ekonomický problém, protože ty náklady budou tak vysoké, a už jsem to říkal minulý týden v pondělí, a až v podstatě dneska o tom, nebo včera o tom začal mluvit premiér Babiš, ale tady ztrácíme prostě opravdu každou chvíli, protože čím dál více lidí, a poroste to geometrickou řadou, se dostává do ekonomických potíží, protože ten výpadek příjmu, potažmo výpověď zaměstnání, tak v podstatě způsobuje situaci, že lidé mají závazky, třeba musí platit nájem, energie, mají děti, hypotéky, neškoly, exekuce a tak dále. A v podstatě teď se dostávají do neřešitelných pastí a i lidé, kteří třeba exekuce nemají, tak teďka hrozí, že budou v problémech, protože právě třeba přijdou o zaměstnání anebo si jim snížil příjem. A já už týden nebo více než týden upozorňuji na to a dávám návrhy, dáváme jménem SPD návrhy. A například my už více než týden jsme říkali, aby vláda jednala s bankovními a hypotečními ústavy o odkladu hypoték. Včera jsem o tom jednal, taky znova jsem to připomínal vládě, panu premiérovi, aby na ten náš návrh nezapomněli. Včera mě ubezpečil pan premiér i s panem ministrem Havlíčkem, oba dva tam byli, že vláda vstoupí do toho jednání, protože ohledně těch hypoték, takže to jsem rád, že už v tomto ohledu už vláda také začala s těmi návrhy SPD pracovat. Dále navrhujeme, aby taky vláda jednala s exekutory, aby prostě v současné době posunuli ty platby těch exekucí, protože lidé teď budou ve složité ekonomické situaci. Tady mi bohužel premiér Babiš včera řekl, že s tím vláda nepočítá. To znamená hypotéky. Ano, že to by zkusili ten náš návrh jako projednat, aby byly odloženy splátky. To na druhou stranu u těch exekucí nikoli. Dále jsem navrhoval, aby to takzvané ošetřovné, to ošetřovné se dneska vztahuje v podstatě jenom na občany, kde jim třeba zavřeli školu a musí být s dětmi doma. Nicméně
vůbec vláda nepřipravuje opatření a to mi včera bohužel potvrdili a to se mi jako nelíbí, musím říct. Já vím, že teď je potřeba se to vypořádat s koronavirem, ale zároveň si řekněme, že třeba na ministerstvu financí pracuje více než 1000 úředníků. To samé je práce ministerstvo, práce sociální rozvoj. A opravdu většina z nich neřeší to, že epidemie koronaviru. Řeší právě tyto věci, tyhle ty finanční věci, ekonomické a vláda je schopná souběžně na tom pracovat. Já v té politice jsem, takže vím, na čem je vláda schopná pracovat souběžně a na čem ne. Opravdu v té státní správě pracuje více než 500 000 lidí, jenom pro vaši informaci. To znamená, je potřeba připravit i podpůrná ekonomická a sociální opatření pro živnostníky, pro pracující lidi, kteří jsou teďka na 60% příjmu budou, nebo budou dokonce jsou už propouštěni zaměstnání. Ještě ta krize přijde, protože teďka v horizontu to odhadu tak 14 dní se projeví opravdu naplno problémy firem, problémy OSVČ taky. Takže stát opravdu není čas na to teďka váhat a je potřeba, aby vláda okamžitě začala už na tom pracovat, nebo se lidé dostanou do neřešitelných ekonomických problémů, takže o tom jsem tam taky, na to apelujeme s premiérem, jsem o tom mluvil. Dále jsem včera říkal panu premiérovi, panu ministrovi Havlíčkovi, byl toho i ministr zdravotnictví Vojtěch, aby vláda oprášila nebo přijala už konečně ten návrh SPD, aby se DPH platilo až ze skutečně zaplacený faktur. Tento návrh zákona mi v minulém volebním období zamítli. A jak by se to teď hodilo? Protože to by strašně pomohlo firmám, protože by zůstaly peníze ve firmách. Protože teďka musí platit DPH z faktur, které nedostali zaplaceny vůbec. A vlastně teď potřebujeme ale peníze přeci udržet ve firmách. Tože, aby ty firmy nepropouštěly lidi, aby jim prostě nesnižovali ty mzdy. Ale na toto mi opět k mému nemilému překvapení včera pan premiér řekl, že s tím návrh nepočítají. A pan Havlíček k tomu dodal, že je to sice dobrý návrh, ale že teď s tím nepočítají, ale třeba, že ve střednědobém horizontu o tom budou diskutovat, ale to už může být pozdě. Protože proč mají živnostníci a firmy odvádět DPH za platbu, protože kterou neudrželi vůbec ještě. Tak až ji obdrží, tak přeci by měli zaplatit. Takže dále jsme navrhovali, další opatření jsme navrhovali a navrhujeme pro pracující rodiny s dětmi, samoživitele, další pracující občany. Navrhujeme taky, a to teda jsem taky, včera jsem se na to zeptal, jestli teda už na tom vláda pracuje, na tom našem návrhu, to je konkrétně můj návrh, aby po dobu stavu nouze platil stát zákonné odvody z mezd zaměstnanců za ty zaměstnavatele, kteří přes propad příjmů budou nadále držet zaměstnance, přestože jim vyplácí dle zákona 60% platu třeba jenom. A to by strašně pomohlo, protože přeci, když ten stát nechá ty zaměstnance propustit a ty firmy je pošlou na úřad práce, tak ta podpora v nezaměstnanosti je mnohem vyšší, to stát přijde mnohem dráž. A navíc, protože jak si potom budou ti lidé hledat pracovní místo, když tady byli zvyklí na tom pracovní místě, byli spokojení, i ty firmy, že jak budou nabírat nový pracovní místa, nový pracovníky. To znamená, prostě ty lidi se rozprchnou, stát to přijde draho. Takže já říkám, podpořme ty firmy, které přes propad příjmů chtějí udržet zaměstnance. Uvolně, jo, stejně ten stát si ty odvody platí sám sobě, že jo? Jo, takže je úplně logické, že by měl ty povinné odvody odpustit těm firmám a zaplatit to za ty firmy, to znamená sociálka, zdravotka, záloha na daň z příjmu a podobně. Ale na tohle mi teda řekl ministr Havlíček, který byl tam, jak už jsem říkal, s panem premiérem včera, řekl, že je to velmi zajímavý návrh, ten návrh SPD. Mm-hmm. A že se nad tím zamyslí, tohle to si poznamenali, protože říkali právě s panem premiérem, že tohle je teda velmi logický návrh, že by si stát vlastně platí sám, co je přijde o to dráž a tohle by pomohlo vlastně udržet ty pracovní místa, podpořit zaměstnanost a ty firmy by se taky zároveň tolik nevyčerpaly. Takže jednáme o tom, protože skutečně ta situace dneska je taková a zapomíná se na to a vláda na to bohužel teďka zapomíná. Vím, že to mají hodně, ale znova jsem řekl, že je potřeba souběžně už na tom pracovat, že na té prostě ekonomické situaci. Zároveň jsem rád, že vláda už vyšla vstříc taky našemu návrhu, který jsem už více než před týdnem jim říkal, a říkám to teda dlouho, ale teď nabylo aktuálnost a zdůraznil jsem to, aby se omezily ty nepotřebné armádní nákupy například.
Jo, takže já jsem říkal, prosím, nekupujte ty americké vrtulníky za těch 14 miliard korun. Teď je to k ničemu. Poláci, Maďaři, to, že jo, si prostě zrekonstruovali, šli cestou rekonstrukce těch ruských vrtulníků MI. Andrej Babiš se rozhodl při návštěvě Trumpa nebo po návštěvě Trumpa, že jo, že koupí předražený americký vrtulník, ještě expanzivní, který slouží do boje tam někde v Afganistánu. A je to prostě k ničemu, takže my bychom měli tyhle ty nepotřebné nákupy, bychom měli seškrtat a těch 14 miliard a další obrovský peníze naopak napumpovat právě na podporu těch slušných a pracujících lidí, kteří se teďka ocitnou v sociální nouzi. Byť nějakého bojových vrtulníků za 14 miliard se lidi nenají. To nezaplatí za ně nájem. To je prostě úplně nesmysl. A jsem rád, že vláda už začala tímto směrem uvažovat, že teda včera řekli, že by tedy omezili nákup určité armádní techniky nějakých obrněnců, ale znova, já bych šel od těch vrtulníků, že ty jsou nejdražší, ty jsou prostě u těch my víme, že Poláci a Maďaři šli jinou cestou, že to jde. Nekoupit ty vrtulníky, ale asi si to slíbili prostě se Spojenýma státama, ale teď si myslím, že by sliby měly jít, taky osobní sliby by měly jít stranou a to, že jo, Amerika ne Amerika, měli bychom se domluvit a prostě táhnout za jeden provaz tak, aby jsme pomohli občanům. Takže to je ta situace dneska, takže já znova říkám, já v žádném případě na vládu útočit nechci a nebudu. Pojďme pomáhat, pojďme teďka zatáhnout za jeden pro vás, buďme solidární. Samozřejmě všichni víme, že je pravdou, že úřady, například Státní zdravotní ústav už upozorňoval na konci ledna na to, že k nám přijde pandemie koronaviru a už na konci ledna vláda věděla, že v Čechách není dostatek zdravotnických pomůcek. A bohužel vláda nekonala v tu danou dobu, ale to, já myslím, že tohle to všechno bychom měli vyhodnotit až poté, co to společně překonáme a měli bychom to vyhodnotit tak, aby se to příště neopakovalo, aby se pojmenovali ty složky, které za to mají odpovědnost, ty lidi, kteří za to nesou odpovědnost, ale teď bych to odložil opravdu, teď to odložme, ty hádky přehadování, nepolitikařme a pojďme pomáhat našim občanům tak, my, kteří jsme v politice, aspoň to je postoj SPD, prostě pojďme pomáhat a pojďme spolupracovat i tak, aby hlavně občani spolu s občany jsme to překonali a aby ta Česká republika nějakým způsobem fungovala, situace se stabilizovala. Takže to je náš postoj a tak to my budeme postupovat. Mně občas lidi píšou, že prostě co to ta vláda dělá, že nejsou roušky, respirátory a vyhlašuje zároveň stav, že mají od zříčka, že prostě musíme nuceně nosit. Jasně. Jasně, to jsem ale vysvětlil před malou chvilkou, že samozřejmě tady ty pochybení jsou ze strany vlády, ale teď hlavně se soustředíme na to, aby každej, aby to dopadlo dobře, proto taky SPD dalo v pondělí výzvu, aby se všichni SPDáci zapojili, co týče nejenom šití roušek, ale i co týče sociální pomoci, kdo má ochranné pomůcky, aby se nám hlásil na kraje, aby prostě třeba šli nosit nákupy seniorům, kterým to potom ty sociální pracovníci proplatí samozřejmě a tak dále, takže aby jsme se zapojili tak, jak to jde a teď si neházíme klacky pod nohy, teďka pojďme to nejdřív společně vyřešit. Já mám další otázku, která tady mi hodně lidi psali. Stává se, že my jsme hovořili o tom, že já to také vítám, to pro ty seniory nad 65 let od 10 do 12 v těch nutných obchodech, lekárnách a tak dále, potravinách, ale já jsem třeba dneska dostal Tomio mail, kde mi psal nějaký náš posluchač, že ti lidé starší přijdou do toho potravinového oddělení toho obchoďáku bez roušky. Víme o tom, že tyhle ty nadnárodní řetězce dohromady odchází z republiky jenom z řetězců v okolo 200 až 300 miliard korun na dividendách, které si zdaňují ve svých vlastních zemích. A to taky ještě, samozřejmě to odchází, ale otázka zní jinak. Nemohla by vláda vydat nařízení provozovatelům těchto supermarketů, aby ty vlastníci nakoupili ty roušky a dali je na kraj toho obchodu tak, aby ti lidé, kteří je nemohou sehnat, si je mohli vzít a pak je tam hodit při východu do koše?
takhle ti lidé netuší, že jsou třeba nakažení a mohou to roznášet. Určitě, nestále by to tak od zítra hlavně už platí, že můžete vycházet ven s rouškou, takže tady se to posouvá, ale těm nadnárodním korporacím, ona ta situace je totiž mnohem vážnější, když jsem se na to ptal, a trošku poodkryju teda roušku včerejšího mého jednání s panem premiérem Babišem a s některými členy vlády. No, on totiž je ten stav takový, že jsme získali poznatky, že nadnárodní korporace masově vyvádí teď právě tento týden a už začali minulý týden obrovské peníze z České republiky. Ano, vodeď, krize. Počkej, ale já mluvím o něčem jiným teďka. Ne těch 300 miliard ročně, jak prostě z nás dělají dojnou krávu, protože Evropská unie nám neumožňuje, nechce nám umožnit zdanit dividendy. Hmm. Mimochodem tady malinko odbočím, hnutí SPD už se to nemůže dívat a my jsme před minulý týden ve sněmovně, když ještě sněmovna fungovala, já teda, což chodím do sněmovny každý den pracovat, i dnes jsem tam byl včera, ale když ještě fungovala, jakože běžela schůze, tak my jsme navrhli zákon a představili jsme to i na tiskové konferenci, ono to malinko zapadlo už v těch událostech, na zdanění dividend odcházejících z České republiky. Ten zákon je v rozporu s Evropskou unií, jo, protože Evropská unie chce ždímat ty státy, ty východní státy, ždímat je tím, že tady bude nízká mzda, aby si nadnárodní korporace nás mohly co nejvíc vyždímat, lifrovat nám tady druhořadý potraviny a pak si všechno vyvíst někam do daňových rájů. On je v rozporu, ten náš návrh zákona, s Evropskou unií. Takže všichni budou křičet, to je v rozporu, to nejde. Ale my jsme to schválně navrhli, aby jsme nastavili zrcadlo všem. Jako aby si všichni uvědomili, občani, kvůli komu my přicházíme o 300 miliard korun ročně, nebo respektive vyvádí se tady 300 miliard korun. Protože oni nemusí platit vlastně tu korporátní daň, kterou tady musí platit v České republice všechny firmy. To je přeci otřesný. Všechny firmy jsou v České republice, to musí zdanit. Ale oni nemusí, když si to vyvedou do zahraničí, tak to tady nemusí zdanit, přestože ten zisk se realizoval v České republice. To je šílený. Teď je právě problém, že my jsme upozornili včera na to premiéra Babiše. Takže to slyšeli to všichni, že teďka právě masově ty nadnárodní korporace zřejmě s vyhlídkou horších časů vyvádějí ty peníze narychlo z České republiky. Ano, narychlo. Což může způsobit samozřejmě i to, že třeba počítají s tím, že nějaký fabriky se zavřou, že lidi přijdou místa a tak dále. Takže my jsme požádali, to tam padlo, teď nevím, z čích úst, tak jsme požádali premiéra Babiše, aby zkusil zabránit teďka nějakým vládním nařízením vyvádění těch peněz České republiky. Premiér na to neodpověděl jednoznačně, to je právě ten problém, že tam je ten střet zájmu, že on sám má ty dotace z Evropské unie, že jo, takže tady ta jednoznačná odpověď není, kdybych byl já ve vládě, tak řeknu ano, hned se o to pokusím, protože žádný střet zájmu nemám, že jo, žádné své dotace bych ohroženy neměl. Takže to takhle je, takže ta situace je mnohem vážnější. A samozřejmě, teďka samozřejmě o tom problému víme, no a konkrétně jsme to navrhli, už jsme o tom mluvili, tak teď uvidíme, je to na vládě. Teď bych se zeptal na čistě věc tady politickou, a to je, protože my jsme minulý týden, když jsme tady měli pořad s tebou a s poslankyní Luckou Šafránkovou, tak jsme se k tomu záměrně nevyjadřovali nějak moc, ale slíbili jsme si, že se o tom popovídáme dnes. Jak se bude stavět SPD, oni už jste měli kvůli tomu tiskovku, já vím, ale jak se budete stavět k tomu požádání policie na vydání paní Karly Maříkové? Mně se jedná o jednou, to je všechno jasné, ale o jinou věc. Pokud policie se snaží stíhat za názor ústavodárného politika, jak to potom bude vypadat s obyčejnými lidmi? To tady už bude policejní teror? Názorový? Tak teďka znovu říkám, jo, teď jsme ve nouzovém stavu epidemie koronaviru. Takže kdyby ses mě na to nezeptal, tak to téma nebudu ani otvírat, protože se týká pana ministra Hamáčka to téma. Jo, takže teď teda ses na to zeptal, takže vraťme se do situace před koronavirem, aby to nikdo nebral, že teďka kritizuju člena vlády, když bojujeme s koronavirem, ale zeptal ses na to, dobře, tak odpovím. Tak jak víte, tak naše poslankyně SPD Karla Maříková
je ve sněmovně žádost policie, která spadá pod ministra vnitra Hamáčka, tak je žádost o její vydání za to, že na Facebooku napsala protiimigrační a protiislámské výroky. Prostě jednou, že napsala, že nesouhlasí s tím, aby nelegální muslimští migranti přicházeli do Evropy, a napsala, že by jim měl být zakázán vstup do Evropy, do Evropské unie. Já s tím jejím výrokem pochopitelně souhlasím, protože si myslím, že na tom není nic, k ničemu nevybízela, k ničemu nenabádala. Je to legitimní politický návrh, politický názor, který má v České republice mnoho statisíců, možná i milionů lidí. No, ale protože ministr vnitra Jan Hamáček z ČSSD, tak on umožnil to kriminalizování paní poslankyně naší Maříkové. Já myslím, že je to úplně skandální, jo, kam až ministr Hamáček zachází. A až skončí pandemie koronaviru, což pevně věřím, že skončí co nejdříve, že to zvládneme, jsem optimista, pojďme být optimisty, tak samozřejmě se k tomu zase budeme muset vrátit, protože to je šílený, co si pan Hamáček a ČSSD vůbec dovoluje. Jo? Takže když to není pro bruselský názor, když to není pro migrační, tak je to takzvaná předsudečná nenávist podle pana Hamáčka a je to potřeba stíhat. Já si myslím, že to je opravdu, začíná tady být policejní stát, ale nejhorší je, že za to ti policisti nemůžou ani, protože to je prostě politické vedení a já vím, že značná část policistů i podporuje SPD a já myslím, že z toho musí být nešťastný úplně z takového ministra, protože když většina lidí si myslí to samé, co si myslí naše poslanka Karla Maříková, potažmo i já, že nelegální muslimští migranti prostě nemají přicházet do Evropy, a on za to chce stíhat naší poslankyni. Já myslím, že taková strana by vůbec už neměla být ve sněmovně a pojďme udělat všechno pro to, aby tam všechno pro to ve volbách v říjnu budou krajské volby, aby tam ČSSD už nebylo, protože jestli takhle oni si představují svobodu a demokracii, tak já fakt tam už pana Hamáčka nechci. Mně se jedná spíš ještě o to, teďka víme, že je poslanecká sněmovna kvůli pandemii pozastavená, zrušena ta schůze, takže se to nejednalo. Vím, že mandátní imunitní výbor nerozhodl, protože bude chtít mít spisový materiál, takže já se ptám, Tomio, to je normální běžný postup, že mandátní a imunitní výbor, který má dát závazné stanovisko k odnětí imunity v určitém případu tomu, kterému poslanci, rozhoduje o tom, jaké stanovisko vydá, bez toho, aby slyšeli obě strany a hlavně, aby měli možnost nahlížet do spisu. Tak tady tě opravím malinko. Děkuji za ten dotaz. Tak, za prvé stanovisko mandátového a imunitního výboru není závazné. Já vím, oni doporučí. Tak, další věc je, že ono je to trošku formálně složitější, takže nejprve se mandátový imunitní výbor sejde nad tou žádostí, to už se sešel, že jo, minulý týden, že jo? Ano. A sešel se nad tou žádostí a rozhodl o tom, že si na příští zasedání mandátového výboru a imunitního pozve toho policejního vyšetřovatele, toho státního zástupce, který to umožnil a chtěl, aby byla Karla Maříková vydána, protože v podstatě, abychom nenasazovali v tomto příhlavu jenom policii, tak tam hraje svoji roli i státní zástupce samozřejmě. A ti to budou vysvětlit. A tam také oni přinesou ten spis. Respektive budou mít možnost, ono to bývá jak u které kauzy, u těch mimořádně závažných třeba kriminálních kauz, což tato pochopitelně není, tak oni nechtějí dát třeba ten spis ani z ruky a poslanci mandátového imunitního výboru si můžou dojít právě na tu určenou policejní služebnu nebo na policejní prezidium, kde můžou do toho spisu volně nahlížet. Jo? Ale oni ten spis nepřivezou do sněmovny. Tady teďka nevím, jestli ho přivezou nebo ho nepřivezou. Já si myslím, že zde by to mohl být ten případ, aby si to mohli prolistovat už poslanci mandátový imunitní výbor přímo na místě. Takže to už je svoláno, to další zasedání. Jo? Takže to neproběhne bez toho. A taky na tom stejném zasedání
kde bude ten státní zástupce, ten vyšetřovatel policejní, tak tam bude zároveň přítomná i naše poslankyně Karla Maříková, která tam taky byla pozvána a bude tam se svým advokátem. Jo, takže to bude mít ještě trvání a samozřejmě, jak říkám, my pevně stojíme jako SPD za naší poslankyní Karlou Maříkovou. My teďka přezdíváme nikoli Karla, ne nikoli Johanka z Arku, ale říkáme Karla z Arku. Yeah. Jo, takže protože je to prostě symbol. Jo? Karla se stala symbolem boje za svobodu slova, za to, aby jsme mohli otevřeně říkat kritické názory například na nelegální migraci, na islám. No to je, musím říct, že to úplně otřesný, co předvání ministr vnitra Jan Hamáček a ČSSD. Je to otřesný a nezapomeňme na to. Dobře, teď řeší také tu pandemii koronaviru, to je jeho práce, ale jako tohleto opravdu se nezapomene, ono až to vyřešíme, tak to znova přijde na pořadné a je to skutečně neodpustitelná záležitost, protože aby nás umlčoval ministr, aby prostě a on se třeba vymlouvá, víte, on říká, hele, já přeci policii nemůžu ovlivňovat. Jak nemůže, já jsem s tím o tom mluvil, já jsem říkal, teď mlčení je souhlas, já být ministr vnitra, tak okamžitě řeknu, že s tím nesouhlasím, protože je to v rozporu se svobodou slova a každý si dá prostě pozor. No jako jo, ale on, protože to tak chce, tak nejenom, jakoby navenek mlčí a na druhou stranu to samozřejmě podporuje, my to moc dobře víme. Jistě. Přijdeme teď na další problém. Oklikou se vracíme k tomu koronaviru, ale jenom okrajově. Já jsem sledoval docela pozorně za poslední týden, 10 dnů, konání Evropské komise, Evropské unie, jak se ona postaví k té pandemii. A zjistil jsem to, co jsem předpokládal. Evropská unie, Evropská komise je naprosto bezradná, nejenom, že neudělala vůbec nic, nejenom, že nenabídla třeba Itálii nějakou pomoc, ale na druhou stranu paní Ursula von der Leyen se rozčilovala, i když to potom jakoby zjemňovala, že není přece možné, aby kvůli nějaké epidemii se zavíraly hranice, které potom poškodí obchod a tak dále. A podobně se vyjádřil i pan prezident Francie Macron. Tomio, tady se jasně ukázalo to, co vy tvrdíte od samého začátku, co jste ve sněmovně, že Evropská unie je naprosto nefunkční sdružení, které jenom přes dotace korumpuje jednotlivé státy a snaží se tady vybudovat Evropský spojený státy. Není, a to je moje otázka, teď na místě spojit se se všemi státy, který jasně se prokázalo, že národní státy jsou schopny se o své lidi postarat. Někdo lépe, někdo hůře, ale starají se. Evropská unie naprosto selhala. Zjistilo se, že při podobných záležitostech je naprosto zbytečná. Nestálo by za to využít této situace a jednat s ostatními zeměmi, abychom tu Evropskou unii rozložili a zrušili? Tak, děkuji za tu otázku. Znova zdůrazňuju, že k tomuto tématu se bezesporu vrátíme neprodleně poté, co se vypořádáme s pandemií koronaviru. To teď musí být opravdu pro nás priorita a pojďme vrhnout všechny síly do toho, abychom to zvládli, abychom skutečně táhli za jeden pro vás. Teď určitě já jako nebudu oslovovat ostatní politiky jiných zemí, protože všichni mají práci teďka s pandemí koronaviru a připadlo mi to přes veškerou závažnost toho problému a té otázky, tak teď na to opravdu není čas a prostor. Teď se jedná o zdraví našich občanů. Ale jistě, já jsem nemyslel hned teď, já jsem myslel potom. Lidi. Takže ano, takže samozřejmě ukázala se totiž jedna věc, všimněte si, že normálně je plná ČT24, plný sluníčkářský média jsou neustále Evropské unie. Všimněte si, že za poslední týden nikde není Evropská unie. Nic nedělají. Jediný, co bylo v médiích je, když právě, jak si říkal, francouzský prezident Macron a předsedkyně Evropské komise Němka
Lejenová, skritizovali státy a měli v tu danou chvíli na mysli v prvé řadě Českou republiku a Slovensko, skritizovali za to, že zavřeli hranice, aby chránili sebe sama, aby chránili sami svoje občany. Za to nás Evropská unie skritizovala, vedení Evropské unie. To je přeci otřesný a já říkám okamžitě ven, okamžitě ven. Tahle ta Evropská unie musí skončit. Jak já říkám, táhněte k čertu, jsem řekl včera. A táhnou k čertu. Protože když vyčítají nám za to, že chráníme naše životy, chráníme naše občany, přičemž sami neudělali vůbec nic, ani jeden konkrétní návrh nebyl. Jo, jenom skritizovali nás za uzavření hranic. Já říkám, okamžitě ven z Evropské unie. A věřte mi, že to téma, až se vypořádáme s tou pandemií koronaviru, to je teď musí být absolutní priorita. A já opravdu nevěřícně zírám, a jakože jsem už jako věřil, viděl jsem všechno, jak ti politici takzvaného demobloku v čele s ODS neustále jenom kritizují vládu bez jediného konstruktivního návrhu. Já jsem to viděl včera i na tom jednání s panem premiérem, kde já jsem přednášel prostě konstruktivní návrhy, takže dokonce i pan Bartošek z KDU ČSL řekl, no, že tady souhlasí s návrhem Tomia Okamury, protože my jsme tam snad jako jediný předkládali úplně konstruktivní sérii konstruktivní návrhů, o kterých jsem mluvil, konkrétní návrhy, o kterých jsem mluvil s vládou, jak pomoct lidem. Vystoupení pana předsedy ODS Petra Fialy na tom včerejším jednání byla v podstatě pouze kritika. Pouze kritika konání vlády. A já myslím, že je to zoufalý. To je fakt zoufalý a že i v této situaci ta ODSka není schopná přijít s jedním jediným konstruktivním návrhem na jednání z vlády, který by aspoň těm jejím voličům třeba nějak pomohl. Ne. Jenom kritika. Jo? A to je teda, já vám řeknu, jako já tomu demobloku opravdu, já znovu jsem se ubezpečil, že s nima se nedá spolupracovat, protože přestože já jsem velký kritik Andreje Babiše a s tou jeho politikou nesouhlasím prostě v řadě věcí, tak prostě my vládě prostě teďka nepodkopáváme v žádném případě nohy, spolupracujeme, pracujeme na těch konkrétních návrzích, protože jak jsem říkal, tak vláda už taky některé naše návrhy uvádí postupně v praxi, tak, aby se prostě pomohlo našim lidem, pomohlo se českým prostě slušným pracujícím lidem. Znova zdůrazňuju, že dnes ministr Havlíček oznámil, že formou záruk státu, že by stát odložil požadavky na platby daní, ale i zákonných odvodů zaměstnance i za zaměstnavatele, což zásadně pomůže firmám OSVČ. To byl přesně náš návrh ze včerejška, který si pan ministr s panem Babišem poznamenali a řekli, že to je super návrh a že by ho mohli zvážit a že by ho mohli teda nad ním to a už dneska o tom začali mluvit. To je konkrétní práce pro lidi. Takhle chce pracovat SPD, takhle my pracujeme, aby prostě, když přijde krize, aby lidi měli jistotu, že když tam bude Okamura SPD, že se o lidi postaráme, o občany, o naše voliče se budeme snažit postarat. Samozřejmě nejsme ve vládě, bohužel jsme v opozici, kdyby byl ve vládě, tak by to samozřejmě, bych ten návrh naše mohl prosazovat mnohem ještě lépe a rychleji. Tady samozřejmě se musíme obracet na vládu, ale vidíte, že dá se prosazovat různý návrhy a nejenom prostě okopávat ostatním kotníky, jako to dělá ten demoblok. Já si taky říkám, že jim to není trapný zrovna v současné situaci. Já myslím, že je to přímo hloupý. Je. Další otázka. Tady se probleskly informace, dokonce to vydal Středočeský kraj paní hejtmanky Jermanové Sano. To bylo na Středočeských někde na nějakých informacích a psalo to mainstream, že Středočeský kraj objednal od někud nějaké kontejnery se zdravotnickým zařízením, jestli roušky nebo ty respirátory, teď nevím, nebo testy, nevím, ale že německá policie v rámci nového zákona, že zakazují zdravotnické potřeby díky koronaviru posílat do zahraničí, tak oni to zadrželi. Ale to nebylo německá výroba, to byl tranzit. A nezadrželi to jenom České republice. Zadrželi to Slovákům, Španělům, Švýcarům a dalším. A teďka moje otázka. Máš informace o tom, že třeba Švýcarsko si okamžitě povolalo
německého velvyslance a požadovalo vysvětlení, jakým právem mu transitní dodávku, které vyložili lodi v Hamburku, zadržuje v Německu a neposlala to. Máš informace o tom, že by něco podobného se stalo u nás v České republice, že bychom intervenovali kvůli tomu velvyslance německého? Tak, my už jsme na to upozorňovali a už jsme o tom mluvili v SPD včera, shodou, nebo předevčírem už to bylo, že by ministr Petříček, ministr zahraničí Petříček, což je opět ČSSD, že by si měl pozvat německého velvyslance. Teď mu nechci křivdit, ale já jsem nezaznamenal, že si ho pozval. Já právě jsem to taky nikde nečetl. V médiích to nebylo nikde a on si ho pozvat měl. Ale ta vláda je tak servilní vůči Německu, že tady se to přesně úplně projevuje, protože vzpomeňte na náš návrh, že my jsme navrhli teď, je to minulý měsíc zákon a u nás ho v SPD měl na starosti zpracovat náš poslanec Jiří Kobza, kterého posluchači Svobodného rádia, dá se říct, důvěrně znají, tak jsme to podali, aby bylo 15. březen, aby byl památným dnem. A k mému šoku vláda nám návrh zamítla, to je ještě před epidemií koronaviru, je to měsíc zpátky. Vláda nám dala k našemu návrhu, aby 15. březen byl památným dnem, nám dala zamítavé stanovisko. A víte, co bylo ve zdůvodnění toho zamítnutí? Že prý nechtějí narušovat vztahy s Německem. Tak to teda jsem považoval za úplně neuvěřitelnou věc. A já vám řeknu ještě, proč je to neuvěřitelné. Protože CCA ve stejné době podal novelu zákona, stejného zákona o památných dnech a státních svátcích, podalo také hnutí STAN. Ale ono podalo jiný návrh. Ono podalo návrh hnutí STAN, to je pan Rakušan, Gazdík, Farský, Polčák a tyhle ty Niedermayer a tyhle ty typy. Pan Pospíšil, že jo, jako tam vlastně v koalici taky kandidoval, že jo, teďka do Evropského parlamentu. Tak a oni navrhli, aby byl památným dnem nově den vstupu do Evropské unie. Den vstupu České republiky do Evropské unie. A vláda k tomuto návrhu zaujala neutrální stanovisko. Slyšíte dobře? To znamená, vláda hnutí ANO, Andrej Babiše hnutí ANO, ČSSD a KSČM, dala písemně, to se můžete podívat i na stránkách sněmovny, i na stránkách vlády, dala neutrální stanovisko k návrhu, aby byl nově památným dnem České republice den vstupu České republiky do Evropské unie. Ale zároveň dala negativní zamítavé stanovisko k návrhu SPD, aby se stal památným den 15. březen. Já myslím, že to nezasluhuje další komentář už. Já myslím, že si absolutně uděláte obrázek všichni o uvažování koaliční vlády hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Mě to velmi překvapuje teda, mimochodem u KSČM, mě to velice překvapuje toto. Jako jo, tak ČSSD, ti jsou prodejní v podstatě v úzovkách, takže ty tam mají teplý korítka, jenom zvíhají ruce, že jo, jako tak, aby tam ještě tu chvilku byli v té vládě. Ale, a doufám, že už tam nebudou po dalších volbách. Ale jako to, co předvádí mimochodem i vlastně hnutí ANO, Andrej Babiš, vlastně výměnou za ty dotace z Evropské unie, kde to vede Německo, Angela Merklová, že jo, s Macronem, tak mně to připadá, já nevím, jak to mám říct, že oni dají negativní stanovisko k 15. březnu, ale dají neutrální stanovisko k dni vstupu do České republiky, do EU. Ano. Schválně, až budou telefonáty po 21. hodině, to by mě zajímalo, co si o tom myslí posluchači Svobodného rádia. Že já prostě nemám slov. Je to paradox, protože se samozřejmě velice rychle na první návrh schválil jako významný den 21. srpen 68, jako den okupace, přičemž, když to vezmeme podle legislativního výkladu, tak se nejednalo o okupaci, to byly tady jenom cizí vojska, byli jsme naštvaní všichni neskutečně, ale s tím 15. březnem a s tou skutečnou okupací se to nedalo srovnat už jenom kvůli počtu mrtvých. Je to naprosto nepochopitelný. Takhle, já bych tomu jenom dodal, že tu novelu zákona, aby památný dnem byl nově, a je to od letošního roku, že jo, 21. srpen 1968, tak já jsem byl spoluautorem tohleto, já jsem byl spolupředkladatelem.
A já bych opravdu nechtěl spekulovat, zda to byla okupace nebo ne. Jako pro mě to je absolutně nepřijatelný, aby jakýkoliv zahraniční vojska, je mi úplně jedno, jestli ruský nebo americký, aby se takhle pohybovali. Já myslím, že to byla obrovská zrada a ruská, a ty spojenecké armády, protože oni byly čtyři ty armády, nejenom sovětská, tože i na to rádi dneska teda sluníčkáři zapomínají, že jo, jako v těch svých útocích na Rusko, že jo, tak prostě pro mě to bylo úplně nepřijatelné. Pro mě nepřijatelné, aby se cizí tanky prostě projížděly po Václavském náměstí. Pro mě je to absolutně nepřijatelná záležitost a doufám, že už to nikdy nezažijeme. Já jsem se narodil až v roce 72, ale prostě to je neuvěřitelná drzost, že někdo z českých politiků může povolat cizí armádu, aby se nám její tanky projížděly po Václavském náměstí. To mě jako vlastenci opravdu, to se ve mně úplně pění krev a je mi úplně jedno, odkud ta armáda byla. Jo? To vám řeknu, to je, už to nikdy nechci zažít. Ale já jsem to 21. srpna, proč jsem tam spolupředkladatelem? Protože vím, jaká je atmosféra ve sněmovně. Proto jsme to nejdřív zkusili na tom 21. srpnu. Zdali je to průchozí. A potom jsme tam následně teda dali toho 15. března, že jo? Takže ale to je teda opravdu nemilý překvapení. Tak a to já jsem právě srovnával. Jo, srovnávám. Mě taky naštvalo. Já to na rozdíl od tebe zažil a dokonce jsem byl u rozhlasu. Jo, já jsem to všechno zažíval na vlastní kůži, takže jsem byl proti tomu šíleně a souhlasím s tím dnem. Ale připadá mi to naprosto paradoxní. To je pravda. Tady to bylo v pořádku, ale 15. březen, který stál životy 360 tisíc lidí. To je nesrovnatelné, že jo? To je nesrovnatelné, takhle jsem to myslel. Tak, ano, ne, je to šokující, co v podstatě ta vláda, a znova říkám, kdyby se na to teďka nezeptal, teď mluvíme o tomto tématu, ale znova zdůrazním, teď je důležité, abychom řešili koronavirus společně a prostě teď je potřeba zatáhnout za jeden pro vás, ale protože se na to zeptal, tak o tom mluvíme. Tak opravdu se tady plnou vahou projevuje ten politický postoj té vlády hnutí ANO, KSČM, ČSSD, protože jestli opravdu 15. březen oni odmítají, jo, a zároveň v podstatě se neutrálně tváří na den vstupu České republiky do EU, tak... A to je další věc. No, to je šílený, to je šílený. Já jsem dokonce slyšel a ptám se, že tam byl návrh, aby byl památným nebo významným dnem i náš vstup do NATO. Je to tak, anebo se tam zatím o tom nehovořilo? No, tady vlastně upřímně nemůžu to říct, jestli ano nebo ne, protože nevím, že těch návrhů je ve sněmovně tak obrovské množství, že v podstatě já sám teďka nevím, protože něco mi na tvůj dotaz říká, jako kdyby to tam někdo dával, jo, mi připadá, někdo jako TOP 09 nebo někdo, ale teď teda to nemůžu říct jako na 100%, protože teď nevím, teď si to nepamatuju, musím říct. Tak poslední otázka před přestávkou. A zase se vrátím ke koronaviru a v jiné souvislosti. Díky sluníčkářům, díky hřibu, atomovému hřibu Satanovi na pražské radnici, tak se v podstatě velmi zhoršili, a nejenom na pražské radnici, na Praze 6, velice se zhoršily vztahy mezi Ruskou federací a Čínou. A teď, když tady máme ten průšvih s tím koronavirem, tak co říkáš tomu, že první dva státy, které nám nabídly bezplatnou pomoc, byla právě Čína a Ruská federace? Tak právě já jsem o tom taky už dneska hovořil ve svém videu, které jsem natáčel někdy před 2 hodinama, takže se můžete podívat i na můj Facebook, i na můj YouTube, protože já teďka každý den dělám takový live, živý přenosy, kde právě komentuju aktuální situaci a naše návrhy. Tak přesně to je ono, jo, protože vlastně nám přišlo z Číny už v noci přistál. Vojenský speciál, který z čínského Shenzhenu do Česka přepravil 150 tisíc rychlotestů na ten nový typ koronaviru. A v nejbližších dnech má z Číny přijít další zdravotnický materiál, především respirátory, roušky a ochranné obleky. No a právě proto já teďka vlastně sluníčkáři mlčí,
ti aktivisti, ti piráti a všichni ti novináři a Česká televize. Vlastně to je ta zlá Čína v podstatě, že jo? Kvůli které sluníčkářští politici a novináři denně kritizovali ty český politiky, kteří chtěli s Čínou prostě jenom spolupracovat, ne nějak líst do zadku. Jenom spolupracovat se všema zeměma světa, s kterýma to jde. Proč prostě vytvářet za každou cenu konfrontaci? Teď to vidíme na Blízkém východě, kam to vede ta konfrontace. Jenom prostě k rozvratu prostě režimu a prostě k obrovský vlně migrace a k další nestabilitě. Takže mě bude zajímat, až se bude v Praze distribuovat čínská dodávka zdravotnického materiálu, tak možná by mě zajímalo, jestli se taky pirátský primátor Řip a předseda Pirátů Bartoš a další, tože a další ti Gazdíkové a ti z toho Stanu a Fialové z ODSky a ty Bartoškové, nebo kde je to teďka předseda KDU ČSL, je ten Tepa Jurečka teďka a další tyhle ty strany, že se doufám zamyslí, tože jako jestli není lepší místo nenávisti a rušení spolupráce s Čínou, jestli není naopak čas budovat naopak se zeměmi přátelské vztahy, přestože máme třeba jiné politické názory, jiné politické postoje, třeba i úplně jiné náboženství, tak já si myslím, že je právě na čase, abychom spolupracovali a doufám, že to ti Piráti uvědomí, že tady politika je absolutně hloupá. Absolutně hloupá politika. Chtěli přátelé. Já jsem pro přátelní s Tajvanem, já s tím problém nemám. Ale oni prostě schválně provokovali Čínu tím, že prostě jezdili na Tajván a podobně a podepisali spojenectví. A čím nám pomohl Tajván? Čím nám pomůže Tajván? No ničím, protože nám pomoc ani nemůže. No takže a teďka si vemte, že tady lidi stoupá nám počet nakažených koronavirem, někteří lidi jsou v nemocnici, prostě lidi mají obavy. No a jaký je ten recept v tom případě strany Pirátů? Jo, tváří se tak chytře vždycky a mluví úplně nesmysly bez návrhu řešení. Já jsem neslyšel žádný stanovisko Pirátů. No protože všichni teďka ti sluníčkáři mlčejí, protože neví, co na to říct, protože se spletli, že je to prostě špatně, protože tady neustálá to rozmíchávání nenávisti vůči názorovým oponentům nebo prostě vůči jiným zemím. Oni se vždycky zaštiťují pouzovká pravdou a láskou, přitom oni jsou ti, kteří neustále šíří nenávist a rozdělí společnost. My nemáme problém spolupracovat s kýmkoliv a taky to celou dobu říkám, ale oni vždycky musí hledat nějakého v úvozovkách nepřítele, aby se mohli proti někomu prostě vymezovat a dělat špatnou náladu místo, aby jsme že táhli za jeden pro vás a prostě tu republiku potáhli nahoru, aby jsme se dostali mezi nejvyspělejší zemi světa a to je mým cílem. Tak to my máme 21. hodinu. My si dáme teď 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, tady už píšete velice plně SMSky, takže dopředu říkám, že ve 4:09 budete moct i telefonovat, ale budu brát jeden telefon a jednu SMSku tak, abych byl spravedlivý. Tak to prosím berte na vědomí. Takže Tomio, ve 9:45 se zase uslyšíme, teď si pustíme pár písniček. Jo? Těším se. Zůstám připojen, abychom to nemuseli navazovat, jo? Jasně, zůstávám. A jsme tady opět zpět. Já volám Tomio Okamuru, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer. Tak vážení přátelé, teď přichází místo pro vás. Tak já mám první SMSku. A co lidi, co mají nebankovní půjčky a hypotéky? Ty taky ochráníte, ptá se Tomia Okamury a děkuji za odpověď, posluchač Miroslav. Tak, já bych chtěl znovu zdůraznit, že bohužel nejsme ve vládě. My jsme bohužel v opozici. To znamená, na ta finální rozhodnutí, co a jak se bude dělat, tak to všechno rozhoduje vláda. Takže my vládě samozřejmě nabízíme konkrétní řešení, jak už jsem o tom hovořil, tak já od začátku říkám, že je potřeba pomoci lidem, kteří mají hypotéky nebo exekuce s odkladem splátek. Znova zopakuju, jsem to říkal v první části pořadu, že včera, jak jsem o tom jednal, tak co se týče těch hypoték, tak premiér Babiš mi řekl, že tento návrh SPD, který už teda mu říkáme týden, že by vláda na tom pracovat chtěla, že teda si ten náš návrh si ho teda osvojí a že by
to vláda teda, že by jednala s těmi hypotečními ústavy o odložení splátek, takže to je dobře, je to výsledek našeho jednání, tak snad to vláda uskuteční. Co se týče nebankovních půjček, tak tady jsme o tom ještě nejednali, ale já budu mít zase, máme jednání s panem premiérem zase v úterý, takže v každém případě, ale toho se taky týká, my jsme říkali odklad splátek, jo, ale je to, takže my jsme to vládě říkali a je to prostě na nich, my to ale, já to ještě zdůrazním zase, no škoda, že nejsme ve vládě, jinak by to samozřejmě, ta řešení byla samozřejmě rychlá a to, že nemusel bych se nikoho ptát. Tak, máme tady další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Tomáš, Litoměřicko. Chtěl bych se zeptat pana Okamury, jestli si nemyslí, že vlastně v době, kdy nemáme dost roušek pro všechny, je moudrý nechat otevřený fabriky, protože si myslím, že to pak ty opatření působí tak jako napůl. A předevčírem u vás ve Svobodném rádiu řekl pan Martin Konvička, že koronavirus způsobuje neplodnost. Tak by mě zajímalo, jestli má k tomu nějaké informace a nikde na internetu jsem to nenašel a stejně jako dění na turecko-řecké hranici, tak to by mě taky zajímalo. Děkuju, přeju hezký večer. Tak, děkuju, ty dotazy byly tři, já to vezmu odzadu, dění na řecko-turecké hranici, tam já ještě asi možná dneska večer zveřejním na svým Facebooku video, který je aktuální z hranice, ta situace, ne že by se sklidnila, ale přestaly útoky na řeckou armádu. Dneska už je tam armáda na těch řecko-tureckých hranicích. A to z toho důvodu, že Řekové tam vybudovali v podstatě palebné pozice. jsou tam v palebných pozicích, jsou tam hlídkové věže a jsou ozbrojeni skutečně palnými zbraněmi. Což samozřejmě zadrželo tu agresivitu těch migrantů, takže je vidět, že když se hranice brání tak, jak navrhovala od začátku SPD, to znamená, aby byly skutečně střeženy naše hranice, tak to ty migranty prostě odradí, protože a my jsme říkali, že v okamžiku, že ti migranti násilně útočí na v tu dobu řecké policisty, ještě není už tam armáda, hází po nich kameny a zápalné předměty různé, no tak já si myslím, že k ochraně hranic je potřeba použít všech legálních prostředků, včetně střelné zbraně, protože stát, který si nedokáže chránit hranice, tak to vlastně není suverénní stát. Že jo? Takže to si řekněme na rovinu, protože ochrana hranic není z toho důvodu, že se má po někom přílet, je to ochrana těch občanů, kteří jsou majiteli toho státu, to znamená, je to každý občan České republiky je majitelem našeho státu, nikoli v nějaké elity nebo politici. To je právě to, jak my vidíme tu přímou demokracii, to je rozdíl právě ve vidění politiky SPD a těch ostatních stran, protože ti, co chtějí zastupitelskou demokracii, tak ti chtějí, abyste jim tam jednou za 4 roky naházeli a pak prostě držte hubu a krok. Že jo? My jsme přesvědčeni v SPD, že majitelem státu je občan, proto chceme třeba zákon o referendu a přímou volbu odvolatelnost politiku a tak dále. Ale zpátky vašemu dotazu. Takže tam se ta situace nyní sklidnila tím, že teda ty desítky tisíc migrantů té hranice čekají, ale aspoň tedy teďka vyčkávají, protože vidí, že řecká strana se dozbrojila. Co se týče pana Konvičky, to je asi dotaz spíš na něj, protože já nejsem ani lékař, ani nejsem zdravotník, on podle mých informací taky ne, takže jestli to působí neplodnost nebo ne, to opravdu nevím. A co týče, anebo jestli ví Vladimír Kapal, nevím, ale já nevím. A co týče těch fabrik, no tak to, že jsou ty opatření polovičatý, jako v tom smyslu, že velké fabriky tam, kde pracují tisíce lidí, v podstatě pokračují v tom smyslu, že se tam ta nákaza může přenášet, zvláště když zároveň nejsou k dispozici v podstatě ty respirátory, tak, ale to už jsme si řekli na úvod pořadu, ten důvod. Tak samozřejmě to problém je to na rozhodnutí vlády. Já bych jenom dodal k tomu, k té neplodnosti. Martin Konvička je biolog, a když věděl, že bude mít u nás pořad a předem se mu říkal, že se chci bavit o také o koronaviru, tak u nich na Jihočeské univerzitě mají, a on to tam jasně v tom pořadu říkal, světovně významné virology a epidemiology. A ten virolog, jméno si nepamatuju, to říkal Martin Konvička, tam v tom pořadu to zaznělo, říkal, že s dalším velmi neblahým jevem je, že koronavirus může způsobovat
neplodnost. Takže to měl ne od sebe, protože on je entomolog, ale to konzultoval s virologem. A kdo by to mohl mít vědět víc, než ten, kdo se těmi viry zabývá jako profesně. Tak. No, ještě k tomu Hyundai, prostě v těch nošovicích, no tak to víte, mě to píše hodně občanů a je to samozřejmě s podivem, jo, protože buď by teda měli být, já chápu, že vláda chce, jakoby nechce zastavit ekonomiku České republiky, on teda přijdou velké ekonomické samozřejmě problémy v důsledku toho koronaviru, to už je jasné, ale když právě tady ta v podstatě už téměř plošná karanténa určitá, tak určitě by stálo za to zvážit, jestli třeba ty velké provozy od určitého počtu zaměstnanců více, kde už v podstatě nemůže být ani ta autokontrola nějaká, tak samozřejmě to omezení určitě v tom kontrastu těch jiných opatření samozřejmě to s podivem určitě je, takže by asi bylo na místě taky tyto provozy omezit. Ale v každém případě to si teda myslím a v každém případě ta ekonomika, právě proto jsme první část pořadu věnovali a děkuju za to Vladimíru Kapalovi, těm ekonomickým opatřením určitým, protože problém je, že hospodaření státu, vlastně té vlády Andreje Babiše, Hnutí ANO a KSČM, předtím z KDU ČSL, tak vlastně v té době toho ekonomického růstu, to znamená zlety 2015 až 2019, kdy se ekonomice dařilo, tak v podstatě oni nevytvořili rezervy a ani v podstatě ty peníze nedávali na splácení dluhu. To znamená, teď přichází krize a stát opravdu nemá peníze. Takže to bude velký problém. Andrej Babiš včera právě na tom našem jednání přišel s tím, že chce navýšit dluh státního rozpočtu. A to teda se na to bude muset podívat, protože já jsem pro, aby se všem pomohlo. Ale zároveň mi tam chybí od Andreje Babiše, že je přeci potřeba seškrtat nepotřebné výdaje v první řadě. To znamená ty nepotřebné armádní zakázky typu americký vrtulník za 14 miliard. Dále samozřejmě úplně zbytečná inkluze ve školství 6 miliard ročně. Solární baroni dostávají 40 miliard ročně, to je celý roční český deficit, který vytvořila současná vláda. To znamená, předtím, než se bude dál zadlužovat republika anebo nedej Bůh prostě zvyšovat daně, tak my budeme trvat na tom, aby se seškrtali nepotřebný výdaje především. Tady neskutečně narostla byrokracie a ten stát a ty lidi to z těch daní už nejsou schopni ufinancovat, takže to ještě bude zajímavá debata, protože takový to jednoduchý zadlužení jenom, pak se začne hrát samozřejmě na čas, to, že začne se hrát na city, ale doufám, že vláda, já už jsem to Andreji Babišovi říkal xkrát, už jsem to říkal i vládě, že je potřeba seškrtat ty nepotřebné výdaje a teď by k tomu mohla být dobrá příležitost politické neziskovky seškrtat všechny. Teď k čemu to je? K čemu je v době krize, že nám ten někdo vykládá o genderu a o nějaký multikulty a o tom, jak je Evropská unie skvělá, že za to inkasuje peníze z veřejných rozpočtu. Je to k ničemu úplně. Je to k ničemu. A tyhle ty výdaje všechny je potřeba seškrtat ve prospěch slušných a pracujících lidí, aby jsme jim mohli sociálně a ekonomicky pomoci a na to budeme tlačit. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Okamura. Lubor Pešek z Adamova. Prosím vás, chtěl bych se zeptat pana Okamury, protože už často nebo hodně dlouho poslouchám samozřejmě. A jak vy, pane Okamuro, furt říkáte, že je potřeba vystoupit z Evropské unie. Já samozřejmě s vámi naprosto souhlasím, ale myslím si, že když říkáte A, čili vystoupit z Evropské unie, tak byste měl už aspoň trošičku naznačit B. To znamená, co potom. Ono totiž spousta lidí, co jsem zjistil, si myslí, že vystoupíme z Evropské unie a vyřeší nám to problémy. Jenomže ono to tak není. Ono, už jak je to tady pohnojené za těch 30 let, tak to, aspoň teda já to tak vidím, že výstup z Evropské unie je dobrá věc, ale bude to znamenat strašně moc práce, to samé, co teďka znamená pro Británii. Takže chtěl bych znát vaše stanovisko, jestli už připravujete třeba nějaký i koncept, jak by se mělo pokračovat, protože je potřeba obnovit hospodářství, je potřeba obnovit průmysl, zemědělství. Takže tady toto bych rád věděl, jestli už třeba tady na tomto nějak pracujete. Budu poslouchat rádio. Děkuji vám, nashledanou. Nashledanou. Tak děkuji za tu otázku. Tak já v tomto případě jako první doporučím sledovat můj Facebook, ale samozřejmě v
pouzovkách neodbydu vás touto jednoduchou odpovědí a samozřejmě odpovím podrobněji. Protože na mém Facebooku už jsem snad 50krát a je to minimálně tam jednou za 14 dní v nějakém statusu ty základní principy, co dál představuju a představujeme a podrobně celkem. Za druhý, než se tady dostanu ještě k té odpovědi, tak bych si s vámi dovolil nesouhlasit ohledně Velké Británie. Velká Británie přeci žádný problémy nemá. Takže jediný, kdo má dneska problémy, je naopak Evropská unie, protože, jestli jste si všimli, bylo to těsně před nástupem koronaviru, je to pár dní zpátky, tak Evropská unie začala jednat o svém novém rozpočtu, tuším na rok 2021 až 2025. No a jak jinak, místo, aby si snížili rozpočet o ty peníze, o které přijdou kvůli Velké Británii, což je tuším asi 10 miliard ročně, tak oni si nechtějí snížit rozpočet, nechtějí snížit ani počet europoslanců, pozor, všimněte si, nechtějí snížit ani počet úředníků a byrokratů, přestože se z Evropské unie odešla 80 milionová země. To znamená, odešlo v podstatě více než 10% obyvatel Evropské unie a přesto si nechtějí snížit rozpočet. Takže došlo k velké hádce, jak víte, a nedomluvili se, protože vedení Evropské unie řeklo, Evropská komise, že ty bohatší státy musí ten výpadek zaplatit. No kdo to kdy viděl? Takže Rakousko, Holandsko, Dánsko a další ty menší západní země se zbouřily a řekli, že takhle teda ne. Jo? Takže jo, do toho samozřejmě vstoupila ještě Británie a Německo, kteří řekli, že chtějí víc na zemědělství ještě víc dotací, že chtějí. Jo? Už tak jsou zvýhodněni i oproti českým zemědělcům, že, jak víte. Takže je to totální fiasko. Totální šílená situace, protože oni si kapříci nechtějí vypustit rybník. A Británie se jenom směje z dálky a hlavně Evropské unii běží čas. Protože teď je rok na to, aby se domluvila obchodní dohoda s Velkou Británií. Jenže problém je, že Británie nepospíchá, protože nemá už kam pospíchat a je v obrovské výhodě. Protože Británie totiž Evropskou unii nepotřebuje. Protože už se jí nabízí kompletní světový státy, včetně Spojených států amerických. Spojené státy americké jim nabízí tak výhodnou obchodní dohodu, která je výhodnější s Evropskou unií. Takže Británie má kompletně zajištěný odbyt, prostě krásnou výměnu zboží. Všechny bývalý i britský, respektive britský státy takzvaného Commonwealthu, ty se už všechny hlásí taky, že chtějí mít výhodný obchodní dohody s Británií. A správně prezident Johnson a už vláda poznamenala, že oni vůbec nepospíchají, že v případě, že Evropská unie se nebude chtít domluvit, tak bude tvrdý Brexit. Tak už byl Brexit teďka, ale bude i tvrdý Brexit na druhou, protože Británie vůbec už Evropskou unii nepotřebuje ani k žádný obchodní dohodě. Ovšem v problémech je Evropská unie, že Evropská unie je zadlužená, nemá peníze, a samozřejmě Británii potřebuje jako odbytiště obchodního partnera. Takže je to přesně naopak to je. Všimněte si, jak po té neuvěřitelné lživý a manipulativní masáži v české televizi a v těch Seznam zprávách a všech těch Lidových novin a všech těch sluníčkářských médií, jak najednou po Brexitu je ticho. Najednou o žádných problémech ani vidu, ani slechu. Všechno to byla kampaň totiž. No. Británie jenom už zpovzdálí pozoruje to, co se děje na řecko-turecké hranici. Jo? Už mě zpovzdálí pozorujou, že tam čeká 4 miliony muslimských migrantů, protože jich už se to netýká. Jich už se politika Evropské unie netýká. A politiku Evropské unie je migrace a islamizace. Prostě je to globalizace. A Británie si vybrala už opak globalizace. Británie si vybrala svobodu a suverenitu, to je přesně program SPD. Takže to jsem vám jenom řekl na úvod, že o té výhodnosti, nevýhodnosti je to asi malinko, nebo je to úplně jinak, to, že jo, než tady bylo jakoby naznačeno. A teďka zpátky k těm našim návrhům. Takže já když to řeknu zcela úplně nuše, tak už jenom abych vám to řekl, tak zaprvé, vy jste říkal za 30 let, no, my jsme v Evropské unii, nejsme 30 let, my jsme v Evropské unii mnohem kratší dobu, takže i já si velice dobře pamatuji, já jsem většinu života žil mimo Evropskou unii a byli jsme potravinově soběstačnou zemí. Teď jsme totálně potravinově nesoběstačnou zemí. Právě proto mimochodem, se podívejte, kolik stojí brambory a jakou mají kvalitu, teda mimochodem taky zároveň špatnou, kolik stojí mrkev, kolik stojí petržel, kolik stojí cibule,
Jako, teď si představte, no kolik to stojí, no protože my jsme soběstační, tak to musíme dovážet. To znamená tradiční naše potraviny, z kterých se dělají naše jídla, se musí dovážet, protože se kvůli dotacím z Evropské unie pěstuje řepka a pak jsou ještě na orné půdě různé solární elektrárny a tak dále, anebo se zastavuje různýma západníma montovnama ještě a tak dále. Takže ubývá orná půda, ta úrodná, a samozřejmě těch důvodů ta zrůdná dotační politika Evropské unie způsobila, že nejsme potravinově soběstační. Takže nás to stojí pěkně, pěkně draho všechny a doslova všechny. Doslova všechny, protože ty základní potraviny potřebujete. Nejsme soběstační ani ve vejcích, ani v mléku, ani ve vepřovém, ani v hovězím. A ve všem jsme byli soběstační přestupem do Evropské unie. Vzpomeňte naše cukrovary, že všechno nám zničila Evropská unie. A to určitě víte. Takže to, že když vystoupíme z Evropské unie a staneme se opět potravinově soběstačnou zemí a samozřejmě na ty produkty, které by byly dotovány z Evropské unie, tak my uvalíme clo v té výši, takže náš výrobce nebude znevýhodněn. No to je přeci jednoduchá matematika, 1 plus 1 rovná se 2. Dále samozřejmě odpůrci vystoupení z Evropské unie říkají a lžou, že Česká republika bude bez Evropské unie izolovaná. Ale to přece není pravda. My v okamžiku vystoupení z Evropské unie můžeme okamžitě vstoupit do EFTY, což je Evropská smlouva o hospodářském prostoru. Jejich členy jsou mimochodem například Švýcarsko, Norsko, Lichtenštejnsko, Island. A mimochodem signatářem EFTY jsme i my, Česká republika, v současné době, protože Evropská unie jako celek to podepsala. Jo, aby právě byl ten volný obchod s těmi nečlenskými zeměmi. Takže není přeci žádný problém přidat se k těmto zemím a máme zajištěn volný obchod. Samozřejmě co se týče hranic, tak tady je to diskutabilní, protože buď můžeme zůstat členy Schengenské smlouvy, což je něco jiného než Evropská unie, to asi víte, protože řada zemí, které jsou v Evropské unii, tak nejsou součástí Schengenského prostoru. Byli jsme to mimochodem i my po vstupu do Evropské unie. Bylo to Chorvatsko, v současnosti, jestli se nemýlím, je to stále Rumunsko a Bulharsko. Takže jestli budeme chtít být v Schengenu nebo ne, to je už na našem zvážení, ale když vidíte tu migrační vlnu na těch řecko-tureckých hranicích a teď se podívejte na ty zdravotní problémy tady, tak já si myslím, že vůbec není od věci a všimněte si, jak najednou jde rychle si hlídat hranice. Jak nám tady celou dobu Babiš a ČSSD a další strany nám říkali, SPD jsou populisti, hlídat hranice nejde, nemáme kapacity. No a podívejte se, a díky koronaviru, u fůvozovkách díky koronaviru najednou vidíme, že Česká republika si najednou zavřít hranice umí a má na to kapacity a můžeme si je kontrolovat. Takže vidíte, že se mimochodem fůvozovkách díky koronaviru vyvrátila další lež, kterou nás tady sluníčkáři masírovali, i pan premiér Babiš, a ukázalo se, že SPD má pravdu a jak to rychle jde uzavřít hranice. A mít pod 100% kontrolou všechny, kdo se tady pohybují po České republice. A jak najednou šlo uzavřít hranice Evropské unie a najednou sem už migranti z Turecka neproudí, protože jsou prostě hranice zavřený. Vidíte, takže to jde zavřít. Jde to zavřít, jde udělat bezpečnou Českou republiku, ale zavřít v tom smyslu, že se chodí přes hraniční přechody, bezvízově samozřejmě, to znamená, čeští občany by mohli cestovat dál, občany západních států by k nám mohli cestovat taky, to není uzavření, že nemůžeme ven. Uzavřít hranice znamená, že kontrola toho, kdo vstupuje do naší republiky a kdo vystupuje, není to uzavření hermetický. To je teď, ale to je uzavření na druhou, že jo, to není ten pravý význam toho termínu. No takže vidíte, že ty záležitosti jsou v podstatě ku prospěchu věci. Já bych vám chtěl jenom říct, že například si, co se týče i třeba podle odhadu samotné Evropské komise, nás unijní regulace stojí cirka 4% HDP ročně, jo? Což představuje asi 200 miliard korun ročně v případě České republiky. Jo? To znamená, když si to vezmete, tak i ty evropské dotace, které to samozřejmě nejsou žádný dar nám, protože když sečtete peníze, kolik my posíláme do Evropské unie, že my tam ty peníze musíme poslat, oni nám o něco víc dají, cca o 40 miliard víc, ale už jenom 300 miliard vyvedou ročně na dární korporace díky tomu, že jsme v Evropské unii a že nás tady můžou žímat. Navíc 40 miliard korun vážení, takhle, ne to víc než 40 miliard tuším, ale jenom 40 miliard jsou dotace solární baronů. A opět je to kvůli Evropské unii, protože to je projekt Evropské unie,
tyhle ty solární elektrárny. Takže opravdu to členství výhodné rozhodně není, to jsem vám tady na pár číslech už tady zdůraznil. Podívejte se klidně ke mně na Facebook, mimochodem píšu, tady to mám před sebou, v pondělí v 7.20 ráno, teďka tento týden naposledy je příspěvek, kde tomu věnuju dlouhý, relativně dlouhý příspěvek, na mém Facebooku je u toho obrázek EU, odejdeme po anglicku, tak na to prosím mrkněte, tam to máte ještě z různých pohledů podrobněji. Tak jdeme na další otázky. Teďka máme na řadě SMSku. Zdravím vás oba. Nepřemýšlí pan Okamura a celé SPD zatlačit na vládu, aby tvrdě dávala tresty za nedodržování karantény? Jsem pro i zpětně. Kdyby se všichni chovali zodpovědně, bylo by tu tak 50-100 případů. A co s firmou, co chtěla vyvést 100 000 ochranných pomůcek? Bude trest? Sledují se lyžaři mobilním operátorem? Tak zdraví a děkuji za odpověď, Fanda. Tak, co týče těch lyžařů, tak já předpokládám, že teď jsou zavřené hranice, takže teď asi příjezd lyžařů, myslím, ze zahraničí v tuto chvíli nehrozí, ale já jsem se o to zajímal už minulý týden a komunikace přes mobilní telefony SMS-kou byla informačně, tu se podařilo zajistit, nicméně to sledování, kdo je kde a jak, tam to v Čechách podle mých informací není, ale používali to Slováci. Jo, Slováci to používali, takže přímo lokalizovali v podstatě svoje občany, kteří měli slovenské operátory, taky lokalizovali v Itálii a tak dále. Ale teď to asi už není tématem, protože teď už jsou hranice s Německem, s Rakouskem, jsou vlastně uzavřené. Ale co jsem chtěl říct ještě k těm návrhům vašim, no tak bohužel tady platí samozřejmě to úsloví, kde není žalobce, není soudce. To znamená, platí tady v současnosti značné sankce. Já jsem pro co nejtvrdší přístup, protože čím bude přístup tvrdší, co týče té karantény, tím rychleji to překonáme. To se ukázalo na čínském příkladu. Čína přistoupila skutečně k neuvěřitelně drastickým opatřením, kde jenom připomenu, že lidé si nemohli jít koupit ven ani potraviny. Pozor. Jo? U nás my nejsme ještě na absolutním opatření, který dělají v Číně. V Číně to bylo tak, že lidé s ochrannými pomůckami roznášeli dokonce v těch nejzasadnějších oblastech, roznášeli jídlo lidem domů, jo? Aby vůbec nechodili ven. A skutečně se jim to podařilo zvládnout. Takže oni přistoupili k neuvěřitelně drastickým opatřením. Jo, a zvládli to teda i v tom obrovském počtu lidí. Takže my tak daleko ještě ani nejsme, ale já upřímně bych byl i pro ty maximálně drastické opatření. Protože ta ekonomika, já vám říkám, že dolehne na nás na všechny dřív nebo později. Jako já sám, aby si někdo neříkal, že já jsem v pohodě, no tak vůbec v pohodě nejsem, protože můj hlavní příjem je právě cestovní ruchu. Já jsem vlastně největším dovozcem japonských turistů do střední Evropy a jedním z největších i vůbec asijských turistů, třeba z Číny a podobně. A já mám vlastně vystornované všechny klienty až do konce dubna. Máme příjem nula a platíme zaměstnance, platím nájem. Tady je trošku s podivem, že když jsem žádal o snížení nájmu, tak v podstatě, a mám informaci od ostatních svých známých, co třeba podnikají, tak ty majitelé jim vůbec nechtějí snižovat nájem. Přičemž já si myslím, že by tady určitá solidarita být mohla, protože když si majitel nemovitosti, stejně když si vám sníží nájem o 20-30%, tak pořád má 70% tržbu, že jo? Ale my máme nulu tržbu, že jo? Jako, a máme zaměstnance všechno, takže musím říct, že ti majitelé těch nemovitostí, podle mých zkušeností, budou určitě i výjimky, tak k tomu přistupují teda hodně, teda musím říct, nesolidárně, teda musím říct, jo? Ještě se rozčilujou, jo, jako jo, že ještě se rozčilují a tak dále. To znamená, chci jenom říci, že i mě osobně to postihuje teda mimořádně a mimořádně mi to i stojí peněz, protože musím platit zaměstnance a já podnikám v podstatě pouze v cestovním ruchu. Takže i já si přeju a i moji zaměstnanci si to přejou, protože máme nulový příjmy teďka, tak si všichni přejeme, aby jsme to co nejrychleji zvládli, aby jsme se vrátili do normálu. Úplně zoufalí jsou pracovníci restaurací, samozřejmě hotelů, úplně zoufalí jsou řidiči prostě autobusů a průvodci na hradech, na zámcích, prostě tlumočníci,
prostě pořadatel kulturních akcí, výrobci suvenýrů, českého skla, jenom vyjmenovávám to, co je kolem prostě cestovní ruchu, dodavatelé, výrobci, dodavatel zeleniny, ovoce, masa, prostě výrobci, kteří dodávají do restaurací, do hotelů, všichni byli závislí na cestovním ruchu. A tady na ten cestovní ruch je navázáno opravdu 100 tisíce pracovních míst a už jenom když vidím náš obor, tak jako opravdu to vypadá jako velice černě, teda musím říct, a já myslím, že to řada firma si nepřežije a zvýší se jí nezaměstnanost a bohužel kvůli tomu nebudou stoupat ani mzdy. Takže skutečně je potřeba k tomu, já jsem dneska právě apeloval na vládu v tomto smyslu, že horizont prvních vážnějších problémů pro firmy a OSVČ je podle mého názoru a podle odborných předpokladů, i to jsme si nechali analyzovat, tak je 14 dní. A prostě jako každý den teďka je důležitý, proto já apeluju na vládu. Minulý týden mi ještě vyčítali někteří lidi, proč prej apeluju na vládu, aby připravila tuhletu ekonomickou pomoc pro občany, když mají plno práce, to, že jako s tím řešením koronaviru a že na to není čas a proč prej vládě vyčítám, že zároveň nepřipravuje tyhlety ekonomické sociální opatření. No a už je to tady, už je tady, dnes už mi to nevyčítá nikdo a už jsme zase ztratili týden. Že jako přitom úředníku je na ministerstvu, když jsem říkal, úředníku jenom na ministerstvu financí pracuje přes 1000, práce sociálních věcí taky a drtivá většina z nich neřeší koronavirus. Jo, jako jsou prostě doma, jsou teďka, berou plat, což je v pořádku, ale zároveň je, prostě se můžeme, to, že může se zároveň pracovat na další věci, takže já nekritizuju ty úředníky, jako jiní, jsou doma teďka, se nenakazíme, ale kritizuju ty politiky, že prostě nejsou schopní prostě jako dělat to, že tyhle ty úkoly zadat, protože já odhaduju, že horizont první vážnější problém bude skutečně cca za 14 dní, protože lidi budou muset platit nájmy najednou, to, že jo, musíte platit energie, máte závazky, co musíte třeba splácet, máte různý výdaje a ty lidi, spousta lidí teďka dostává výpovědi, má prostě 60% mzdy, ještě začne postupně propouštění, určitě to nějaký firmy to nepřežijou, takže ty opatření už teď je potřeba je chystat. Teď je potřeba je chystat, protože lidi prostě musí jíst, musí bydlet a prostě není možný teďka prostě jako říkat, jako odložme to, protože to. Ne, musí to jít ruku v ruce, ty opatření. Musíme chystat ruku v ruce, já před tím varuju před tím opravdu. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kaplaje, dobrý večer, vážení posluchači i vážený pane Okamuro. Já jenom bych tak nějak, Václav z Plzně, jenom bych tak nějak připomenul, že základ v tom je, pokud bude aspoň chvilku fungovat evropská solidarita s Řeckem, teda ne tím, že tam pošleme lidi, ale tím, že podpoříme to, aby mohli efektivně bránit hranici. Doopravdy efektivně a nebudeme jim říkat, jak jí mají chránit. Nebudou tam posílat nějaký Frontexy, který je z Belgie nebo já nevím odkaď, který budou opačně přivážet někam ty uprchlíky, přeprchlíky na pevninu, tak potom snad máme naději. To je lepší než boj snad proti kontraviru, protože koronaviru, protože to... Pane Vásové, můžete položit otázku? To by bylo naprosto katastrofální. Díky. Díky. Naschle. Tak, děkuji za tu otázku. No, teď jste upozornil na jednu skutečně skandální věc, protože my jsme na to upozorňovali ve sněmovně už přes 14 dny, protože my jsme jako první vyzvali vládu, jestli si pamatujete, aby právě poslala pomoc Řecku. Hamáček váhal a až po dvou dnech našeho vyzývání, my jsme vyzvali v neděli, kdy tam došlo o tom víkendu přes 14 dny k těm šíleným věcem. A teď už jsou to skoro 3 týdny. A až v úterý se probral na schůzi sněmovny a teda vyhověl tomu návrhu SPD, tomu volání. A že teda se o nějakou pomoc začne zajímat. No, tak média zase nafoukla, finálně skutek utek samozřejmě. A to, co je ten problém, je ten Frontex teda, mimo jiné. Jo. Takže pan Hamáček říká, že Češi jsou taky součástí Frontexu, jsou tam, že součástí v té hraniční stráži, tam pracují Češi. No jo, takže ten opravdu ten je neuvěřitelný, protože ten Frontex přeci, teďka v té krizi na té řecko-turecké hranici, oni tam posílili Frontex, což je Evropská pohraniční stráž vlastně Evropské unie. A oni místo
aby ty migranty, co tam se sbírají, vraceli do Turecka. Tak oni se sbírali a přiváželi do Řecka. No teď je to právě ještě teďka v rámci událostí. A tohle Hamáček nám ve sněmovně říká, ministr vnitra, předseda ČSSD, no že je potřeba posílit Frontex a že jsou tam naši vojáci nebo naše hraniční stráž taky, že je to součástí. No já vám řeknu, to je otřesný člověk teda, já vám řeknu, jo, to je tam neuvěřitelná věc, takže v každém případě já říkám, stáhněme vojáky z Afghánistánu už konečně, Francie už to udělala před několika lety. To prostě vůbec není spojenecký závazek, to je prostě čistě politický rozhodnutí této vlády. Já se tam upřímně čel divím, že součástí té vlády jsou komunisti, kteří na jednu stranu říkají, že nesouhlasí s vojákama v Afghánistánu, na druhé straně to tolerujou. Tak to je opravdu taky teda nic moc. Ale chci říct, že je potřeba stáhnout vojáky z Afghánistánu a my potřebujeme teďka ostrahu našich hranic a potřebujeme ostrahu hranic vnějších hranic Evropské unie. Dokud tam teda ještě jsme. Já znova říkám, my SPD říkám na rovinu. My prostě usilujeme o referendum vystoupení z EU a je potřeba tuhletu Evropskou unii ukončit. A vrátit se před Maastrichtskou a Lisabonskou smlouvu, to znamená co nejužší spolupráce suverénních svobodných zemí. Tak máme tady další SMSku, teď jsme měli telefonát tomu SMSku. Dobrý večer oběma. Pánové, mám dvě otázky. Za prvé, proč v této nelehké situaci není slyšet o naší národní domobraně? A to odpovím. Za druhé, myslíte si, že vrcholní politici, a nejen oni, změní postoj vůči Číně? Ještě nedávno na ní chtěl kdekdo uvalovat embarga, nejrůznější sankce, zákazy a hlavně naši sluníčkáři vykreslovali jako tu největší hrozbu. Ale teď v podstatě zachraňuje svět. Slyšet v těchto dnech z úst ministra Hamáčka větu musíme být neskonale vděční Číně a čínské ambasádě je něco až neskutečného. To jsou paradoxy, co? Za reakci děkuje vláda z Jižní Moravy. Tak, děkuji za tu otázku. Tak tady, my tady máme, jak víte, čisté svědomí, protože my jsme od začátku říkali, že nejsme pro konfrontační politiku ani s Ruskem, ani s Čínou, ale ani s Amerikou, ani prostě s jinýma zeměma. My jsme vždycky říkali, že je potřeba spolupracovat, domluvit se na spolupráci, to, že je potřeba vzájemný respekt. No a tady se to ukazuje, takže ti takzvaní přemoudrelí sluníčkáři, který mají vždycky patent na rozum a ještě prostě šíří nenávist vůči mě a SPD za to, že prostě není po jejich, tak prostě teď jsem právě zvědavý na tu jejich reakci. Ano, to máte správný dotaz. Teď jsem zvědavý na jejich reakci. Jo, ale jak je tak znám, tyhle novináře, tyhle politiky, oni chvilku budou stichá. No a za 2-3 měsíce už zase začnou, protože oni nemají pozitivní program pro lidi přeci. Oni mají jenom poštvávání a kritiku a házení špíny. To znamená, oni to vydržejí prostě 2-3 měsíce, poté co překonáme koronavirus, jako doufám, že to nejrychleji. A uvidíte, že to je na moje slova, už to zase začne, ten Fiala, Bartoš a Rakušan a Farský a Bartošek a nevím kdo. A už zase jenom nenávist, už zase jenom prostě pomluvy a ta Česká televize a ty Seznam zprávy a takhle, a už zase jenom nenávist. No, oni jsou prostě nepoučitelní a já jim ten jejich život nezávidím, protože já mám každý den radostný. Já jsem obklopený lidma, který mě mají rádi a který se na mě usmívají. A jako jít každý den do práce s tím, jako oni, že jenom mají napsat pomluvný a špinavý článek prostě na někoho, já myslím, že ten život mají teda, rozhodně ho nemají radostný, prostě, že prožívají každý den o nenávisti a ve zlobě. Jo, já to takhle neumím, já mám život svůj rád a jsem rád obklopený příjemnýma lidma, příjemnou atmosférou, takže takhle. No. A pak jste se ještě ptal, co byl Vladimír ten další dotaz? Já ještě už tady mám posluchače z telefonu, tak vezmeme telefon, jo? Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Jitka. Já, vážení pánové, moc vás zdravím. Chtěla jsem se zeptat, jestli je to omezení na nákupy, který jako mě je 65. To znamená, že můžu chodit na nákup jenom mezi 10. a 12. hodinou do. Ne. Špatně se to četla. Je to tak, že mezi 10. a 12. je to jenom pro seniory, protože starší občané jsou náchylnější na tu nákazu, ale můžete zároveň chodit v jakýkoliv jiný čas.
Je to tak, ano. Ano, já jsem to teda dobře pochopila, ale tady lidi z vesnice, důchodci, co třeba nemají internet, tak prostě to pochopili takhle, no. Ne, to taky vysvětlete, že můžou chodit kdykoliv, ale když půjdou mezi 10. a 12., takže by tak tam neměl být. Tak do 60 let tam nikdo nesmí. By teda, neměl být tam být, ano, tak. Takže já jsem to pochopila správně, ale tady lidi to teda nechápou a myslí si, že kecám, no. Dobrý. Tak jo, děkuju vám. Dejte se. Naschledanou. Tak jo, ten dotaz byl ještě prvé, co na to Národní domobrana, tak pokud já mám informace od Marka Obertela, tak oni opakovaně nabídli ministru vnitra, že by Národní domobrana byla ochotná bezplatně pomoci armádě a policii, protože tam na té hranici dala 2500 vojáků. Zatím nedostali žádnou odpověď, ale můžu vám slíbit, že se s Markem Obertelem spojím. Ono to s ním je těžké, protože on je v první linii jako lékař a teďka právě oni jezdí k těm korovinářům. Takže jakmile se s tím spojím. Já jsem tomu chtěl ještě dodat, ale domobrana je jedna věc, protože ty to dělají zadarmo. Ale kde jsou teďka politické neziskovky typu Člověk tísní a tady ty neziskovky, které inkasují peníze na nelegální migranty, to jsou takový ty neziskovky jako Multikulturní centrum Praha, Inbáze a takový ty i další se jmenují, těch je tady celá řada. Kde teďka jsou? Teď slyšíme mlčet. Proč nepomůžou? Oni inkasují veřejné peníze. A kde teda jsou? Jako, takže tady je potřeba opět si říct, že jsou k ničemu. Ano, jsou k ničemu ano. A českým občanovi to vůbec neprospívá. Takže znova dochází na naše slova a SPD prosazuje ukončení jakéhokoliv veřejného financování takzvaných politických neziskových organizací. Nám vůbec nevadí neziskové organizace, které se staly o staré lidi, o potřebné děti a tak dále, ale ty politické neziskovky, které tady propagují multikulty, gender a starají se tady o nezákonní migranty, že jo, kterých je tady spousta, proto taky inkasují tolik peněz tyhle neziskovky a platí je mimochodem i vláda Andreje Babiše, jak víte. Já jsem sám dal na to teďka interpelaci, že ta jedna z nejznámějších, z největších neziskovek, organizace pro pomoc uprchlíkům, tu vede ten pan Rozumek, jo, tak tu doteď platí, i vyplývá to z jejich oficiálních zpráv, platí normálně vláda přes ministerstva, vláda Andreje Babiše, inkasuje velké peníze jak z ministerstva práce sociálních věcí, tak z ministerstva vnitra. A ten pan Rozumek nám tady pořád v České televizi je protěžovaný, tak nám tady vykládá, jak se mají přijímat migranti a jak se má pomáhat migrantům. No tak proč teďka za ty veřejný peníze dostává obrovský peníze z Evropské unie, dostávají obrovský peníze z fondů George Soroše dostává. Jako teď se na její výroční zprávu podívejte, je to normálně na internetu, OPU, zkrátka OPU, že jo, Organizace pro pomoc uprchlíkům, česká neziskovka. Hmm. Financují ji z Evropské unie všechno, aby tady rozeštvávali, aby tady vlastně rozkládali vlastně. Řekl bych homogenost české společnosti, aby to narušovali migrantama. Je to prostě protinárodní úplně ziskovka, ještě financovaná vládou Andreje Babiše navíc. Ale kde oni prostě jsou teďka? Proč mlčí? Proč nepřiloží rukou dílu? No jasně, no jako, protože oni mají přeci pomáhat migrantům. Jako jo, je to úplně k ničemu. Jako, a já se k tomu taky vrátím, až se vypořádáme s koronavirem a buďme optimisti, já jsem přesvědčen o tom, že se vypořádáme společně, prostě buďme solidární, pomáhajme si, zatáhneme za jeden pro vás, jako nechme nějaký hádek, půtek mezi sebou, teď je potřeba, aby jsme všichni byli společně spolupracovali. Tak až samozřejmě to skončí s tím koronavirem, tak k těmto otázkám se samozřejmě vrátíme ve sněmovně, protože já myslím, že je to ten nejlepší okamžik ukázat na tyhle ty takzvané politické neziskovky a další subjekty podobné a prostě utnout jim to financování. Ale mám obavu, že Andrej Babiš nebude mít na to odvahu, protože to hraje na všechny strany. Hmm. Tak, teď mu jednu SMSku, takže tady se někdo snaží dovolat, teď byl telefonát, takže se snaží marně, teď mu SMSku. Zdravím vás i pana Okamuru. K těm dividendám, taky mě to štve, ale nebylo by nefér zdanit je podruhé, když jsou vyplaceny z již jednou zdaněného zisku. Děkuji, Vicky. To není pravda. U těch,
u dividend korporátní daň přeci neplatí. Kdy tam není korporátní daň přeci. Ono to je... Vlastníci musí tady platit korporátní daň, a oni ne. Ono to je tak, že, a to vím teda pozitivně, každá firma musí zaplatit daň z hrubého zisku. Každá firma, i ten řetězec. Pak zbydou peníze, které se rozdávají jako dividendy. To jsou ty zbytné peníze. Česká firma ty dividendy, třeba ČES, rozdává svým pracovníkům a ty z té částky musí zaplatit 15% jako z příjmu. I z té dividendy. Kdežto zahraniční firma neplatí už těch 15% do státu nic. Přesně je to tak. Přesně je to tak, takže to není, takže česká firma je znevýhodněna. Ano, přesně tak, české firmy jsou znevýhodněny, pokud neutíkají do daňových ráj. Tak a teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer, tady Magda z Prahy. Já vás zdravím, pane Kapale, zdravím i pana Okamoru. Jsem volička SPD a jenom se chci vrátit k těm neziskovkám a jak říkal pan Okamura, kolik se financuje z Evropských strukturálních fondů. Já o tom vím moc dobře. Takový operační program Zaměstnanost. Ano. Tak to jenom chci inspirovat pana Okamuru, že tam, ať se celý program zruší, protože to jsou vzdělávací agentury, tyhle ty různý neziskové organizace na podporu migrantů, na podporu Rómů, hrůza. A já to audituju. A já už to teďkom klidně řeknu do telefonu. Já jsem auditorka tohohle operačního programu. Takže vím. Takže svinstvo, máte pravdu. Tak, děkuju, děkuju za tu informaci. Samozřejmě to je jeden z tisíc důvodů, proč my prostě chceme být součástí vlády. A když se vrátím zpátky k tomu problému, těch, který nás teďka čekají, ty ekonomické problémy kvůli té pandemii koronaviru. Ano. Je to přesně, to je ono, a děkuju tak za tu informaci, protože že velice v blízké době bude předložen vládou ten návrh toho zvýšení deficitu státního rozpočtu. Ano. A já prostě budu chtít, a tohle tam řeknu taky, ať se zauditujou tyhle ty programy, protože není možné, aby se zadlužovala republika nebo zvyšovaly daně. Jako když se nezauditujou tyhle ty nepotřebné výdaje. Ty je potřeba všechny seškrtát a pak teprve přicházet k dalším opatřením restriktivním vůči občanům. Pane Okamuro, víte, jak já jsem úplně už teď mám prostě úplně deprese, když jako tohle na to musím koukat a dívat se, na co se všechno a dávají ty výdaje. Hrůza, mě je úplně jedna. Já to vím, prosím vás, to je normální vyhazování peněz z okna. Tady prostě parazitující neziskovky si udělali prostě program z vysávání peněz těch různých programů. Jako výsledek je nula, výsledek je úplně žádnej. Nula. Pane Ukamuro, Výsledky, máme taky téměř nulovou nezaměstnanost, že? Jako jo. Takže ono taky, proč by mě, co by asi tak dělali tyhle ty neziskovky, že jo, jako ve skutečnosti, že jo, budou možná potřeba do budoucna nějaký, ale my bychom rádi, aby to nedělali takové neziskovky, že jo, protože když se zvýší nezaměstnanost, dobře, nějaké rekvalifikace, školení, ale ne tyhle neziskovky, ne tělovou formou. Takže já si to úplně, představit, co se tam všechno děje. No, a hlavně na mzdy to jde. Teďkom se vám nerozuměla, co jste říkal. Že to jde hlavně na mzdy, ty peníze. Tak, ano. Takže. Ano, hlavně, ano. Můžu potvrdit, já to vím. Já to vidím. Paní Magdo, díky vám moc. Jediný, kdo na to vydělává, protože tak jsou ty pracovníci a majitel té neziskovky. Ano. Ano, to je takových 70% vždycky jsou mzdový náklady. No jasně, 70-80% to bývají. Ano. Je to neuvěřitelný, to jsou normální paraziti, ale my potřebujeme být prostě ve vládě, no protože z té opozice, v podstatě v sněmovně jsme hlavně zákonodárci, že jo, nebo tak až navrhujeme zákony, pracujeme ve sněmovně opozičně, ale tu exekutivu, tu výkonnou moc má prostě vláda, že jo. Andrej Babiš může lusknutím tohleto utnout. My to samozřejmě z té opozice, proto prostě je to tisíc důvodů, proč chceme být ve vládě, no. Tak teďkom k tomu dojde. Já myslím, že k tomu teďkom dojde. Kéž byste měli pravdu oba dva. Děkuji vám. Tak jo, mějte se moc krásně a držme si palce a hodně zdravíčka. A mě zdraví. Ano.
Naschledanou. Tak a já tady vemu poslední SMSku, protože je už hodně hodin, po 10. hodině. Dobrý večer. Když vás, pane Okamuro, nezve pan Moravec do svého pořadu otázky, proč se třeba pan Fiala či pan Kobza, když tam jsou, přímo v přímém přenosu nezeptají pana Moravce, proč vás nezve? Přitlačili byste ho ke zdi a zajímalo by mě, co by odpověděl. Děkuji za odpověď, Karel Straka. Tak to je dobrý nápad a Radim Fiala má jít v neděli do otázek Václava Moravce. Znova dneska mluvčí řekla, že by SPD chtěla, abych tam šel já. Znova jsem byl odmítnut. A takže já to Radimovi si teďka poznamenám, teď už mu večerovala nebudu, ale zítra mu zavolám a řeknu mu, jestli by byla příležitost se na tuto otázku přímo přímém přenosu zeptat. Je to velmi dobrá myšlenka, že jo? No, tak já mu řeknu, když bude příležitost, tak on se určitě zeptá, jako jo, já mu to řeknu zítra. Tak, protože to byla rychlá odpověď, tak vemu ještě jednu, která tady je. Je jich strašně moc. Takže poslední otázka. Takže to je jenom velmi dobrá zpráva, to není otázka. Dobrý večer, pánové. Obrovské cvičení Defender 2020 se ruší. Napsal nám to Petr z Poděbrad. My jsme o tom včera mluvili s Martinem Kollerem. Včera jsme tu informaci neměli, takže já se na to musím podívat. Je to dobrá zpráva, že se to ruší. Takže já vám ještě jednu SMSku a to bude opravdu poslední. Vláda by měla souběžně s koronavirem řešit poslání posil na hranic Řecka. Po koronaviru bude už pozdě, píše Aleš Kremr. Tak a v čem spočívá ta otázka, pardon? No, že by tam měla posílat asi víc vojáků a ne Frontexu, ale na hranice k těm Řekům. Protože těch 8 policistů no, tak tam poslali Frontexu. My jsme k tomu vyzývali vládu a k tomu prostě došlo, tak to je prostě odpovědnost pana Hamáčka z ČSSD, no. Tak on jasně. Má priority jiný, on má prioritu to, že jako stíhat naší poslankyni Karlu Maříkovou za to, že má protiimigrační názory. No takže to je priorita pana Hamáčka, no a že jo, takže to si uděláte úsudek až sami. Já myslím, že pan Hamáček musí okamžitě odstoupit. Teďka řeší tu krizi s koronavirem, tak to je jeho práce, konečně se trošku probral. Že jako, takže ať se to vyřeší teďka, ale potom samozřejmě se vrátíme k těm tématům a teď samozřejmě budeme spolupracovat, teď je potřeba, jak už tady říkám, po několikrát jí táhnout za jeden pro vás, protože musíme překonat tu krizi a znova říkám, absolutně se jako znova s úžasem vidím ten takzvaný demoblok, že oni pořád kritizují vládu místo, aby přišli s nějakým konstruktivním návrhem a nechápu tohleto, jo, že v těžkých časech se prostě musíme pracovat dohromady. No a se to uklidní, tak samozřejmě zase na to přijde řeč, protože jako ty priority pana Hamáčka na postu ministra vnitra jsou opravdu otřesný. A tady mám ještě jednu krátkou otázku a moc pěknou, takže ji přečtu ještě to jo? Ano. Zdravím vás a posluchače. Bude taky pamětním dnem i narození opilce a rádoby umělce Havla, ale asi mě neuveřejníte, píše Václav. Nevím, proč bychom vás, pane Václave, neuveřejnili. My máme na Václava Flašku Havla stejný názor, aspoň tady při Svobodném rádiu. Tak to mi no, ale jak tak znám Svobodné rádio Vladimíra Kapala, tak na rozdíl od České televize a další těch sluníčkářské médií, vy přeci uveřejníte jakýkoliv názor, i kdyby nebyl pohodlný, protože jste demokratický médium, že jo? Jenomže. Naopak děkuju, že nám tady dáváte prostor, protože do otázek Václava Moravce už jsem nebyl pozvaný 5 let. Jako, už je tam 5 let nepozvali do toho pořadu. No, takže co týče té vaší SMSky, tak ten návrh na to, aby byl památným dnem narození Václava Havla, ten jsem ještě ve sněmi nezaznamenal, ale třeba tam někdy zazní. Od někoho, od nás ne, teda určitě. Přesně tak. Byl by to teda hrozné. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání, byť po Skypeu a ono, to, když tady Tomio sedí ve studiu, tak je to vždycky lepší, ale koronavir řádí, takže jsme to udělali po Skypeu. Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas a já se potom s tebou domluvím na dalším termínu, ano? Tak děkuju a vážení posluchači, i tobě Vladimíre, Martinovi Dukátovi a Soně Zikmundové, a vám všem, vážené dámy a pánové, přeju hodně zdraví, hodně optimismu,
využijeme toho času k tomu, že si budeme povídat se svými blízkými, zavolejte svým přátelům, pošlete jim SMSku, se prostě nikdo necítí sám, pojďme si vzít knížku, pojďme si udělat nějaký domácí práce třeba, pojďme spolu trávit čas, takže zkusme ten čas, kdy musíme být doma, nemůžeme chodit do práce, anebo nemůžete chodit za svými zálibami, za svými známými, zkusme využít takto pozitivně, optimisticky a určitě se ten nouzový stav bude nám zvládat všem mnohem lépe, takže přeju, ať se vám hodně daří a těším se zase s vámi na slyšenou. Děkujeme, my taky a vážení přátelé, to bylo pro dnešek vše a já se omlouvám všem, na které se nedostalo. Pokud to budou otázky, které dokážu odpovědět, tak odpovím. Pokud ne, tak je mi to líto, ale na takové množství to se nedá zvládnout. Takže Tomio, dávej hlavně na sebe pozor, protože my nemusíme chodit až tak ven. Já jsem tady zalezlý ve studiu, protože píšu ty dvě knížky současně a to dá hodně práce. Večer vysílám, ale ty seš pořád někde ve světě, tak prosím tebe, dej na sebe pozor, aby si nám tady ve zdraví vydržel. Děkuju a mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a my si teď pustíme Michala Tučného a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.